Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, na dnešek mám připravený rozhovor, který jsem vedl s investorem Pavlem Rybou v dubnu 2024 v Zikmundově vile ve Zlíně. Bylo to v rámci konference na festivalu Neznámá země 2024. Bavili jsme se o tom, jak je navenek rozkreslená politická mapa světa, tedy kde se oddělují aktivity Ruska, Číny a západního světa, přitom ale kde všude. Je to propojené z hlediska obchodování a biznisu vůbec. Jen to zkrátka nebývá moc vidět. Omlouvám se za zhoršenou kvalitu zvuku. Informace, které zazněly, mi ale připadají tak zajímavé a důležité, že jsem se rozhodl video i audio zveřejnit i tak. Snad budete obsahem nadšení a zaujati stejně, jako jsem byl tehdy já. Tak ta moje představa, jak by se ten dnešní večer jakože skládal tematicky a informačně do sebe, když jsem si říkal, jak by bylo dobré, aby to do sebe jako zapadlo, aby člověk odcházel s něčím, co si řekne, jako jak s tím zacházet, tak jedna věc je aspoň takové jako drcnutí, abychom si řekli, jak jinak myslet na tu Čínu, drcnutí, jak maličko jinak myslet na to Rusko. A pak jsem si říkal, jako aspoň se dotknout některých dějů a jevů, které nás ale stejně propojují. To se podařilo, ať už přes ty informace a přes jako mediální komunikaci, přes to technologické propojení, o kterém hovořil. Já se vám ukážu, protože tamhle sedí Petr, hlavně sedí Ondřej, tak jako takhle raně ukazují, že to zaznělo. A teď by se mi líbilo, kdybychom to propojili ještě jako přes ekonomiku. A tak jsem stál o to, abych do Zlína přivezl, to zním takhle, dalšího mého kamaráda. Já si cením toho, že mám možnost prostě některé lidi potkávat a i když se potkáme jednou za půl roku, za tři čtvrtě roku, tak prostě s nimi diskutovat a získávat informace, které oni mají díky tomu, že prostě jsou experti ve svém oboru a mají hled do některých souvislostí. A to je ten následující, kterého vám předvedu. Je to zakladatel společnosti Golden Gate, je to chlapík, který na pětníku vybudoval obrovskou firmu, orientuje se v komoditách, jako je zlato, stříbro, ale není posedlý obchodováním se zlatem, není to žádný zlatokop. Je to chlap, který přemýšlí po hodnotách, je to chlap, který přemýšlí o tom, jakým způsobem se vlastně ty hodnoty odráží i do toho, jak funguje ten svět kolem nás. A proto jsem si říkal, že bych ho tady hrozně chtěl mít. Dámy a pánové, Pavel Ryba přichází. Protože já ti teda zlobím tady. Mě zlobil, teď už snad nebude, teď už to snad bude dobré. Jsem tam využil důležitého a fungujícího proslovu Dáši a vyměnil jsem si baterky, tak to by teďka mělo být dobré, že jsem s tou baterkami. Já bych začal tím, že jestli teďka někdo máte v hlavě podobně jako zamícháno jako já, tak mám pocit, že teď zamícháme ještě víc. Protože se budeme bavit o některých ekonomických tocích a komoditních tocích, které si myslím, že najednou do toho ještě vnesou úplně jiné souvislosti. Kdybych se chtěl bavit o univerzální světové měně jako je dolar, o pozici Ameriky jako teda toho zatím ještě jakoby policajta nebo panovníka světa, podle toho, komu se to líbí nebo nelíbí, tak si to může označit. A kdybychom se bavili o tom, spojení hodnoty peněz a nějakého fundamentu, tedy zlatý standard, tady tyhle ty témata. A kdy se to začalo nějak jako definovat, rozdělovat, pohybovat z hlediska toho vlivu na aktuální dění, na pohyb ve 20. století. Já jsem teď načetl gigantické hrací pole, o kterém se dá napsat doktorská práce a poprosím tě, abys to tak ve 3-5 minutách zhrnul. Tak děkuju pěkně. No, to je velmi komplexní téma, protože když si vezmeme ten krátký okamžik lidstva, toho nějaký, dejme tomu těch pár tisíc let posledních období toho lidstva, co tady máme, tak vlastně až na tu krátkou epizodu, zejména od 70. let, penězi v podstatě vždycky bylo zlato, a nebo potažmo stříbro, na počátku nějaké primitivní společnosti to mohlo být kožešina, sůl nebo něco podobného. A teď jsme jako v relativně krátké epizodě, kdy teda my jsme v ní se narodili, nebo v ní žijeme, v podstatě od druhé světové války natvrdo od toho 71. roku, kdy zlato nevnímáme jako peníze a nahradili jsme to nějakou univerzální světovou měnou. A to si myslím, že je velmi zásadní problém, protože tady se bavíme o velmocích, že Čína tady byla, Rusko tady bylo,
Myslím si, že Spojené státy americké jsou stále velmocí a velikost ekonomiky číslo jedna, největší výdaje na zbrojení a největší vliv na světovou ekonomiku mají zatím stále Spojené státy americké. Ale je to prostě něco, co je na nějaký dluh, je to dlouhodobě neudržitelné a myslím si, že využili pozice toho, že vnutili světu světovou rezervní měnu, měli na to vyjednávací podmínky, na tom vystavili neskutečné množství svého vlivu, nejenom ekonomického, ale i politického, vojenského, ale je to jako postavené na vzdušném zámku. Jo. Takže jsme ten příklad toho, jak vlastně postupně vyndali zlato z měnového systému, aby jim pomohlo ovládnout peníze, tak klasický zlatý standard, který trval až do první světové války, si představte velmi jednoduše, že jste penězi měli zlato a pokud jste měli nějakou bankovku, že to jako nebylo skutečně oběživo ze zlata, tak to byla stvrzenka na zlatou minci. A v systému neexistovalo víc peněžních jednotek, než kolik ta daná centrální banka nebo vláda nebo daná banka měla toho zlata. A bylo to krytí jedna ku jedný. Takže v zásadě penězi bylo pouze zlato, nebavíme se o nějakém bimetalismu, že tam ještě fungovalo stříbro v některých zemích. A neexistovaly prostě jako virtuální peníze, prostě to Petře nebylo. Jako nešlo to jedničky a nuly, nebo nešlo mít jako papírek, který by nekrytej. Ale samozřejmě takovýhle systém má spoustu výhod, ale nevyhovuje dvěma subjektům. Spousta výhod je stabilní ekonomický růst, minimální recese, dlouhodobá nárůst kupní síly úspor, protože my máme dneska v našem peněžním systému strach z deflace. Jo? Prostě klesá cenová hladina, upadáme do dluhové spirály, nezvládáme splácet staré závazky, krach nemovitostí, akcí, bankovních domů a tak dále. No, deflace je špatná v inflačním systému. Jestliže máte víc peněžních jednotek, než kolik máte, nebo víc dluhů, včetně úroků, než máte peněžních jednotek, které existují na zaplacení té jistiny, včetně úroků, no tak vás deflace likviduje. Ale pokud máte peníze ze zlata, cenová měnová nabídka se nemění, ale roste efektivita, produktivita, inovace, výzkum, věda, tak za dobu klasického zlatého standardu po většinu času klesaly ceny zboží a služeb, protože vy jste měli stejné množství peněžních jednotek, zlato téměř nevznikalo, že relativně obtížně se těží, je poměrně vzácné, takže inflačně přibývá velmi málo. Ale to, jak vám rostla produktivita, efektivita, inovace, vedly k tomu, že klesala cenová hladina a rostla životní úroveň při stejném množství peněžních jednotek systému. To je absolutní sen, že vy jste stačili spořit s tím, že jste takzvaně tezaurovali, ukládali jste si pod polštář nebo do hrníčku své zlaté mince a věděli jste, že za 20, 30, 50, 100, 200 let se za ně koupíte víc, než kolik jste si do toho hrníčku dali. Na to je dneska jako... Najemní si takhle přistoupit k penězům, že jo, na po inflaci, kterou jsme zažili v posledních pár letech. Tak my naopak v dnešní době nechceme spořit do toho hrníčku, my chceme dneska žít na budoucí zisk, že jo, to je vlastně, přijde logika tak, do dnešní. Ale ten systém, Peťo, nevyhovuje dvěma subjektům, nevyhovuje komerčním bankéřům, protože ten samozřejmě jakoby vydělá víc, když půjčí něco, co neexistuje a chce to vrátit i s úrokem, že jo. To je podstata dnešního komerčního bankovnictví. Kdo z vás si myslí, že když podepíšete hypotéku, že vám banka půjčuje peníze, které existovaly? Ne. Vy podpisem úvěrové smlouvy vytváříte peníze. Na základě toho, že jste podepsali úvěrovou smlouvu, ta banka z ničeho vytvoří peníze, které po vás chce, abyste je vrátili a chce na tom úrok. Že? Takže tenhle ten systém jako bankéřům jako hodně nevyhovuje, protože pokud neměli zlato, tak ho nemohli půjčit. Tudíž jako měli malý objem úvěru, malý množství zisku a tak dále. Takže to byl první jako velmi silná vlivná skupina, které ten systém vyhovoval. A stejně to nevyhovuje politikům, protože vidíme, kdo vyhrává volby. Že? Vyhrává volby ten, kdo slíbí to, co nejde splnit. Jo? A tragédie, když to až naplňovat, to nesplnitelné. Jo? A samozřejmě nemůžeš dlouhodobě hospodařit s výdaji deficitními, protože prostě to zlato by odtékalo z tvých zlatých státních rezerv, až by si prostě jednoho dne zjistil, že jsi král, který je nahaj, nemá žádné zlato, žádné peníze, zhroutí se ti ekonomika. Takže v zásadě vedlo to k tomu, že politiky nutil klasický zlatý standard k vytváření vyrovnaných rozpočtů. A proto taky klasický zlatý standard byl opakovaně opouštěn a vždy to bylo za válečného stavu. Protože tam ve jménu války potřebujeme financovat, musíme opustit nějakou vazbu peněz na zlato, na stříbro nebo na něco, co nelze tisknout.
natiskneme si těch peněz, kolik chceme. Ne náhodou po většině světových válek se svět počítá, nebo i lokálních válek se daná země nebo region potýká s extrémní inflací, změnovými reformami nebo něčím podobným. No a těm politikům to nevyhovuje a samozřejmě ještě politici a bankéři to jsou takový jako ty se potřebujou, že mají se rádi, protože zákazníkem politiků nebo bankéřů byli nejčastěji politici. Bankéř vytvořil peníze, které jim půjčil na financování války nebo obsazení nějakého území. Takže tyhle ty dvě skupiny dlouhodobě jako spolupracovaly v průběhu posledních 100-200 let k tomu, aby prostě nakonec ty peníze byly takové, jaké máme, což jsou dneska pouze v podstatě virtuální zápisy. Takže do první světové války máme klasický zlatý standard, ve jménu první světové války se to rozpadlo. Meziválečný standard se říká, že byl klasický zlatý, ale už nebyl, protože v roce 1913 vzniká americká centrální banka, nebo nepřesně americká centrální banka, správně to je federální rezervní systém. Takže těsně předtím už vznikla ta centrální banka, rok 14 jenom záminka, vyndejme zlato ze systému. Meziválečný stav byl o tom, že už toho zlata v tom systému bylo jenom trošku a vzniká systém částečných rezerv, který umožňuje to, že můžou vznikat oproti uloženým penězům ve zlatě v podstatě více než desetinásobně peníze, které se zlatem nijak nesouvisí na základě úvěru a dluhu. Tenhle ten systém fungoval meziválečně, vedl k velké hospodářské krizi, protože jak jste v roce 1819 uvolnili do té ekonomiky extrémní množství nových peněz, které už šlo uvolnit díky tomu, že vznikl ten částečně zlatý standard, tak jste přehráli ekonomiku, přehráli jste akciové trhy, nafoukli jste ty bubliny, které byly nafouknuty. Pak teda krachuje burza, přichází velká hospodářská krize, v důsledku čehož dochází k nárůstu extremismu, populismu. Viděli jsme, jak utrpení a bídu ta velká krize způsobila. A tam se také dostávají k moci různí diktátoři, jo, včetně toho, který potom zničil Evropu, Hitler. A po druhé světové válce bylo teda potřeba využít toho, aby ti Američané, kteří vyhráli válku, ovládli tu celosvětovou ekonomiku a to uděláte penězma. Takže když máte celosvětový finanční systém postavený na rezervní měně v podobě dolaru, tak máte v hrsti úplně celý svět. Ale jak to udělat? Tomu byste potřebovali mít nějakou silnou vyjednávací pozici. A druhá světová válka je příkladem toho, jak zlato je strašně strategická komodita. Američané velmi zbohatli a velmi získali pozici na světové válce, protože na jejich území se nebojovalo, což nelze říct o Británii, která do té doby byla světovou mocností. Poskytovali vojenský materiál, dodávali komodity, pomoc celému světu, který se spojil proti Hitlerovi a nechali si platit výlučně penězi. Penězi. To znamená zlatem a stříbrem. Jo, takhle. Aha. Nechtěli papírky, že jo? Protože kdyby Britům poskytli vojenskou pomoc a dodali jim komodity a nechali se zaplatit britskou librou a Hitler by vyhrál, tak co by měli reálného v ruce Američané? Bezcenný papírek, že jo? Nulovou hodnotu. Takže oni byli velmi nesmlouvaví a celý svět platil Američanům pouze fyzickými měnovými komoditami, fyzickým zlatem, fyzickým stříbrem. Nashromáždili toho absolutně gigantický množství, je to víc než trojnásobek toho, co mají dneska. Pak to z nějakých důvodů prostě odtékalo z těch trezorů, ale to je jiný příběh. A v roce 1944 bylo jasné, že spojenci válku vyhrají, tak v Bretton Woodu dochází k té celosvětové dohodě, vzniká Bretton Woodský systém, kdy říkají, světovou rezervní měnou, aby byl řád a nebyl chaos, bude americký dolar. Oni by ho samozřejmě svět nepřijal, tak oni řekli, my máme gigantické množství měnového zlata, bylo to přes 20 000 tun, to je neskutečné množství, které měli, a řekli, a pro všechny státy a centrální banky bude ten dolar směnitelný za zlato. To měla být ta brzda k tomu, aby mu to přijali, aby tomu důvěřovali. Když budeme podvádět s dolarem, budeme ho vytvářet velké množství, tak vy můžete požadovat směňování zlato ve fixním kurzu 35 dolarů za jednu tuniskou unci. Dneska stojí 2300 dolarů nebo 2400, tak aby jsme jako věděli, v jakém kurzu to tehdy bylo. A ten systém teda byl přijat, všechny měny byly navázány fixně na ten dolar v nějakých pevných stejných kurzech a přes ten dolar byly nepřímo nějak jako alespoň částečně kryty tím zlatem. Ale ten systém nestanovoval brzdu pro Američany, kolik toho dolaru mohou vytvořit,
a vedli válku studenou, zbrojili se proti Sovětskému svazu a tomu bloku, vedli války ve Vietnamu, v Koreji, to jsou všechno velmi drahé záležitosti, takže oni začali nadprodukovávat ten dolar, hřešili na to, že ho nikdo jako nesměňuje za zlato. V 60. letech si ale civilizovaný svět uvědomil, že král je nahý, že vydali strašně moc papírků, ale zlata mají málo. Bylo mnoho násobně víc dolarů, než kolik měli v tom fixním kurzu 35 dolarů za jednu unci fyzického zlata. V 60. letech odteklo přes 2/3 toho měnového zlata, protože jiné centrální banky požadovaly to právo, že jim posílali dolar a dostávali zpátky za toto zlato a fakt ta směna fungovala. No a v létě 71 chtěli Francouzi směnit veškeré dolarové rezervy za zlato, což by znamenalo, že během jediného dne by Amerika neměla ani unci zlata. V srpnu 71 bez předchozího upozornění řekli, už to neplatí, dolar je nesměnitelný za zlato, prostě už je to odvázáno od sebe a vypukla děsivá inflace v 70. letech a dneska ty peníze mají zlomek hodnoty, kterou měli před těmi mnoha desetiletími. A dostali jsme se z prostředí 20%, 15% sazeb, které byly prostě pro ekonomiku unositelné, protože jsme operovali s velmi malým objemem dluhu v té ekonomice. Také jsme měli velmi silný a udržitelný růst HDP jako celosvětová ekonomika, tak jsme se dostali do situace, že jsme se stali závislými na nulových sazbách. A ta ekonomika je v zásadě, západní ekonomika je sterilní. Jo. Už se pohybujeme 20 let vlastně Petře v recese. Jo. Tak, a je to pouze daň za to, že máme nekvalitní peníze. Pavel si jasně uvedl jako zastánce rakouské ekonomické školy. To jako je tím jako jasně loženo. Nechci tím říct, že to, co říkáš, je jako univerzální zhoda světových ekonomů. Kdyby tu sedělo pět z dalších ekonomů, oni by lidi oponovali nebo by měli prostě své jiné pohledy. Zůstaneme u tvé interpretace, proto jsem pozval tebe, protože mě zajímá tenhle tvůj pohled. Stíhali jste ten příběh? Máte to jako, máte už zamícháno jako ještě víc? To je strašně důležitý, protože jako peníze jsou podstatou úplně všeho, pokud jako máme nebo nemáme, by je prostě udržitelný. A samozřejmě ten systém, který je nastaven od toho 71. roku, je systém matematicky neudržitelný. A až to padne, tak se opravdu zatřese v tom světě mnohé. Já ti vysvětlím, proč je neudržitelný. Protože když vytvoříte nový měnový systém, kdy říkáte systém nové, a tak funguje stávající systém na dolaru, akorát jakoby je potřeba hodně velkého času, aby ta neudržitelnost jako nastala, aby pořád se to dá nějak odkládat a ještě to zeslanujeme a kvantitativní uvolnění 158 a jo, prostě natiskneme bambilion peněz, jediný limitující faktor je, aby nás nesežrala inflace, tak teď nás teda trošku jako trefila, že jo? Tak teď taky vidíte, jak nějak tu zatáčku vybírají. Ale jestliže první dolar vzniká v tom systému tím, že koupíte dluhopis a zavazujete se za několik let ten dluhopis splatit, tak musíte vzít ten dolar, který jste vytvořili na základě nákupu dluhopisu a ten dolar použít na zaplacení toho dluhopisu, ten expiruje, že ten někdy musíte jako splatit. Ale ten dluhopis má úrok. Takže když to budu bagatelizovat a zjednodušovat, vytvořili jste nákupem dluhopisu 1 dolar, ale máte za 2 roky vrátit 2 dolary. Ale existuje jeden. Co uděláš, Petře? Vytisknu si ho nebo najdu někoho. Koupíš dluhopis 4 dolary jako centrální banka, vytvoříš 4 dolary nové nákupem, protože centrální banka nákupem aktiv vytváří peníze. Jo, to už není tak, že se razí ze zlata. Když centrální banka koupí za 4 dolary prostě dluhopis, tak ona platí z účtu, kde nic není, ale ty 4 dolary vytvoří a pošle někomu na účet. Že? Tak a samozřejmě pak zase, když ten dluhopis prodá, tak z toho trhu stáhne ty 4 dolary a ty zaniknou. Takže máme závazek za 2 dolary a 1 dolar existuje. No tak vydáš dluhopisy, nebo koupíš dluhopisy za 4, 2 okamžitě umoříš dolary, ale máš dvojnásobnou měnovou bázi v ekonomice, obíhá ti ve stejné ekonomice 2x více peněz, 2 dolary oproti původnímu jednomu. Takže se všichni tleskáme, radujeme se, rostou ceny, jo, prostě
tleskáme na to, že máme prostě na financování rozvoje vědy čehokoliv. No ale problém je, že máš vracet 8 dolarů a existují 4, že jo? Takže takhle se to dá dělat mnoho desetiletí a samozřejmě oproti té velké dluhové zátěži, kterou někde berete, potřebujete, aby vám furt klesaly úrokové míry, protože se to dá dělat při klesajících úrokových mírách. Jo? Dokud vám jakoby, že jo, jestliže máte 100% úrok ze 100 dolarů, tak platíte 200, že jo? Celkem. Jestliže máte 0,5% úrok z miliardy dolarů, no tak jako to není velká zátěž. Problém je, když vás dostihne nějaká inflační epizoda, ty úrokové sazby se začnou dlouhodobě zvyšovat, tak potom vám ta ekonomika začne prostě kolabovat. To znamená personální úrovni se změnou hypotečních sazeb teď u nás. Takže ten problém, ten systém je opravdu jako neudržitelný, je špatně nastavený, nicméně propůjčil ten Spojeným státům americkým neuvěřitelnou moc, protože oni jako moc neprodukujou. Co znáte Made in USA? No, technologie. Nějaké technologie, ale v zásadě se vyrábí zejména v té Asii, že jo? Potom, no auta moc ne, že jo? Trošku Tesla, ale to má problém s odbytem. Potom zbraně, že jo? To je prostě zásadní jako vývozní artikl Spojených států amerických. Ale čeho vyváží největší množství? Dolaru. Dluhu. To je jejich hlavní vývozní artikl a tím si jako koupili životní úroveň a prosperitu za posledních 40, 50, 60 let, ale je to prostě neudržitelné. No a teď bych si dovolil zkoušet to nějak jako rozpojovat. Hovoří se už docela dlouho o tom, že na hotovostních zásobách dolarů má Čína víc, než kolik je v oběhu ve zbytku světa. K tomu se pak může vyjádřit Ondřej, až tady budeme sedět. To číslo přesně nevím, ale Čína je absolutně největší věřitel Spojených států amerických. To znamená, kdyby řekli, tak kluci, pojďme to srovnat. No, oni vlastní hlavně dluhopisy americké a samozřejmě u toho dluhopisu máte problém, že když se jich začnete houfně zbavovat, tak vám začnou padat ceny těch dluhopisů a oni by jako velmi ztratili či Číňani. Takže oni se do té situace dostali dobrovolně a bylo to pragmatické, jak tady kolega říkal, Číňani jsou extrémně pragmatičtí, takže oni prováděli to, že vyváželi, budeme se vědět o Spojených státech, ale do celého světa prostě zboží a když budeme se bavit do Spojených státech, tak do Spojených států zboží, nechali se za něj platit dolarem, ale oni nefungovali s tím dolarem tak, jak by s ním měli fungovat, aby se ho okamžitě zbavovali na měnových trzích, protože s čínskou měnou se volně nedalo obchodovat řadu let a v zásadě i teď má jako vlastně poměrně pevný fixní kurz a nemůžete obchodovat na Forexu nějak úplně běžně čínskou měnu versus euro nebo versus americký dolar nebo něco podobného. Takže samozřejmě ve standardním režimu, kdyby Evropa v euru kupovala voz Američanů nebo dodávala Američanům zboží, dostávala dolary, tak by ty dolary prodávala na měnových trzích, kupovala by za ně euro, čímž by způsobila pokles amerického dolaru, nárůst eura a vyrovnávala by se nějakým způsobem ta konkurenceschopnost té Evropy nebo levnost, drahost toho zboží v té Americe a fungovalo by to relativně dobře. Tohle to samozřejmě Číňani nemohli dělat, protože v momentě, kdyby ve velkém prodávali americký dolar a kupovali by svoji domácí měnu, aby zaplatili mzdy, vstupní náklady do té výroby, no tak by ztratili tu konkurenceschopnost. Oni potřebovali mít podhodnocenou tu svoji měnu, aby měli velkou výhodu té konkurenceschopnosti v tom mezinárodním obchodu. Tak to dělali, takže ten dolar takzvaně sterilizovali. Takže oni za něj kupovali ty americké dluhopisy, takže ho neprodávali na měnových trzích, ale kupovali americké dluhopisy, čímž jako vytvářeli prostě nějakou rezervu pro tu centrální banku nebo pro komerční banky. A v rámci toho svého interního systému čínského vytvářeli novou čínskou měnu, prostě z ničeho, to není ze zlata, že? Takže umíme, a tu dodávali do té vlastní ekonomiky, aby bylo na nákup komodit, na nákup surovin, aby bylo na mzdy, na energie nebo na něco podobného. Čímž udržovali velmi dlouhodobě po řadu desetiletí podhodnocenou čínskou měnu, díky čemu, že jejich zboží bylo ve vývozu levnější, než by normálně bylo, díky tomu, že bylo levné, tak ho všichni kupovali, takže si ovládli trhy a tak dále, spoustu věcí, jak způsobili, velmi pragmatická věc. Ale dneska jsou v problému, že mají gigantické množství amerických dolarových dluhopisů, které nemůžou úplně úfně prodávat, protože by si znehodnotili sami sobě tu vlastní investici. Takže se připravují na to, až ten k těm výprodejům dojde, jestli je budou iniciovat oni, nebo je udělá prostě svobodný trh, protože budou nedůvěřovat už americkému dolaru, tak vedle toho
kumulují různá aktiva, ať jsou to ekonomické věci v podobě dolů, těžebních kapacit, firm po celém světě, a potom kumulují také zlato. Že? Protože nejlepším hedžem, zajištěním proti pádu amerického dolaru je mít zlato. A toho vlastní relativně hodně, akorát nikdo neví kolik. K tomu se hnedka vrátil, já bych ještě dotkl se jedné věci. Že tím pádem, když budu koukat na velkou páku světové ekonomiky v podobě dolaru a na velkou páku na dolar, pokud jsem schopen kontrolovat nebo vyhrožovat dolaru, tím, že jestliže já začnu s výprodejem dluhopisů, tak se vám celá ta měna začne prostě sypat dolů. To znamená, mám obrovskou páku na celou americkou ekonomiku. Takže jedna věc je, co si říkáme jako politici před televizníma kamerama. Druhá věc je, co si říkáme, když jsme za zavřenými dveřmi. A něco úplně jiného, co dělají biznesmeni a reálně politici, co dělají ten skutečný téma v rámku mezi sebou. Tak když si vezmu rok 2014, tuším to byl, a zase Petr mě opraví, až tady potom případně bude, kdyby to bylo potřeba, kdyby se pletl, když Rusové pod tlakem sankcí začali podepisovat smlouvy s Čínou na nákup plynu, tak Číňané trvali na tom, že tou měnou, ve kterém se to odehraje, bude yuan. Čímž poslali podle mě velmi zřetelný signál, který tak jako jenom vyšuměl, nikdo na to moc nereagoval, celému světu. Bacha, my to myslíme vážně. A my jako nespěcháme, ale dovedeme si v pohodě představit, že by dolar byl vystřídán juanem. No, teďko oficiální statistiky, které odpovídají opravdu realitě mezi těma dvěma zeměma, Čína a Rusko, my se sebou obchodu a velmi zintenzivnili obchody, protože v zásadě neuplatněný ruský plyn pro Evropu nebo evropská ropa míří ve velkém měřítku, co dovolí přepravní kapacity do Číny. Je to pro ní pragmatický, kupuje si prostě levnější surovinu s výraznou slevou než na světových trzích a zdroj energie, levné energie do ekonomiky je absolutně zásadní pro jakýkoliv růst nebo konkurenceschopnost, takže Čína je velmi pragmatická, dělá to. Rusům nic jiného nezbývá, protože prostě nenajdou tolik uplatnění v Evropě, protože je tady spousta sankčních režimů. Tak veškeré platby mezi těmi dvěmi zeměmi v posledním roce proběhly bez dolaru. Proběhly už pouze v čínské měně. Dobrý. Já teď si to... A Číňanům nebude vadit, až padne dolar, pakliže budou mít dostatečně velké množství hedže vůči tomu pádu toho dolaru, což můžou být nějaké jiné měny, byť samozřejmě pokud bude padat dolar, tak se bude otřásat jako měnový systém celosvětově, včetně různých měn, takže není úplně diverzifikací říct, tak koupím nějakou jinou fiat měnu a budu doufat, že to bude teda lepší než ten americký dolar, což vy máte jako málo výběru, asi nebudete kupovat japonský jen, který je na 25-letý maximu a Japonsko je demograficky mrtvý a má zadlužení 230% HDP, tak to jste mohli dělat před 20 lety, už to dělat prostě nebudeš, protože to si kupuješ, fakt velký problém. Eurozóna, jako vidíme, v jaké kondici, v recesi byla před covidem, po covidu se z toho nevyhrabala. Tady děláme nějaký pokus s dekarbonizací, nic proti ochraně přírody, ale Green Deal je tak drahá záležitost, že Evropu prostě položí. To je absolutně neufinancovatelné. Dovolím si jenom malou vsuvku. Já jsem v mnoha ohledech takový jako advokát Green Dealu. Nechci, abychom teďka nastartovali spolu, nebo ty tam zvolím takhle pošlu, můj jeden proti pohled. Tam je argument jeden, který se špatně zazuje ze stolu. Evropa není energeticky samostatná z hlediska surovin. A jestliže má dlouhodobě usilovat o nějakou nezávislost na zbytku světa, tak musí být schopná nějakou energii vyrábět z toho, co je schopná získat. A toto dává obrovský racionální náboj tomu Green Dealu. Ale bez debat, ale je to drahý zdroj energie. Lepší než být závislý na Putinovi, na africký. Ale snižuješ konkurenceschopnost, já tomu rozumím, je to pragmaticky, je to správně, ale snižuješ konkurenceschopnost v tom světovém dění, když si tady ve třetím světě a v Číně a dále produkují za pětinovou, šestinovou, desetinovou cenu energie a je jim jedno, že ničí klima, prostě jim je to ukradený, protože oni jsou v té fázi hladu, v té fázi té nezodpovědnosti a vědí to, že teď se rozdávají karty toho, jak velký koláč z té celosvětové ekonomiky si ukousneš. Tak já pouze konstatuju, že byť je to správné chránit přírodu, byť je to prostě racionální stát se jako méně závislými na dodávkách energetických komodit, tak je to prostě neskutečně drahá záležitost. A vrátím se k tomu, že teda asi nebudeš diverzifikovat do eura, pravděpodobně prostě nevnímáš to, že to je prostě region s velkým potenciálem do budoucna.
pak máš jako měny, které by asi měly smysl jako švýcarský frank, ale jsou prostě tak malinkatý, že kdyby Čína řekla, nahrazujeme dolar švýcarským frankem, no tak jeho kurz bude kolik? 150, 200, 300 korun jako za švýcarský frank, což samozřejmě by položilo švýcarskou ekonomiku okamžitě, protože jejich švýcarské hodinky už nestojí milion, ale 10 milionů, že jo? Jo, tak prostě ty si nikdo nekoupí. Takže samozřejmě by to vedlo k tomu, že by švýcarská centrální banka provedla nějakou extrémně měnovou intervenci a v zásadě by spálila ten švýcarský frank, tak jako to udělali téměř s dolarem nebo s čímkoliv jiným. Takže ty prostě nemáš úplně moc možností, no tak kupuješ reálná aktiva, kupuješ prostě díry v zemi, jako ta Číňani, kupuješ prostě přepravní kapacity, přístavy, prostě kupuješ všechno, jako co má nějakou hodnotu a dá se to ekonomicky proměnit v to, že to bude generovat další zisky. No a kupuješ něco, aby si zopakoval to, co se podařilo Američanům v roce 1944, a to je měnový kov v podobě zlata, a až se to rozpadne ten celosvětový rezervní systém, postavený na dolaru, tak se sejdou ty nejmocnější u stolu a budou vyjednávat. A protože bude ohromná nedůvěra v příslib státu, tak pravděpodobně ten, kdo řekne, a já tady položím na stůl víc peněz, které vždy byly penězi a které jsou garantem toho, že moje měna bude stabilní, tak má víc hlasovacích práv. A Číňani kumulují ve velkém. Takže tímto pohledem, kdyby to teda bylo to zlato, ví se, kolik zlata mají Američanů dneska? No, Američanů? Takhle, jsou oficiální statistiky a věřme tomu, že aspoň ti Američané ležou málo. Takže naštěstí jako pohyb toho zlata v tom světě, který je alespoň trošku demokratický a funguje relativně dobře, se dá dopočítat nebo jsou povinně reportovat. Hlavně zlato se jako úplně ne snadno, když nejseš nějaký autokratický stát, tak se relativně snadno jako kamufluje to, že si ho nekoupil nebo že ho prodal. Jo, to se prostě špatně kamufluje. Takže Američané mají něco přes 7000 tun, Rusové měli přes 2000 před válkou, ale protože je to jeden z největších těžařů zlata a bylo uvoleno na ruské zlato embargo po napadení Ukrajiny, tak veškeré zlato jen tam zůstává. Centrální banka ho kupovala od těch těžařů ve velkém už před tou anexí Ukrajiny. Takže nevíme, ale Rusové už budou mít jako několik tisíc tun zlata. A Čína poslední, ona dlouho nezveřejňovala, poslední statistiku dala asi před 5 lety, bylo to něco přes 1000 tun. Ale musí mít mnohonásobně víc, teď se spekuluje, jestli má víc než Američané, nebo ještě méně než Američané, protože oni nic nereportujou, zatloukají, prostě ten systém jako nedává žádné informace tohoto rázu, ale světové slévárny ze Švýcarska, anebo burzy z Hongkongu a z dalších burz, kde se zlato obchoduje, reportujou extrémní dovoz zlata do Číny, které ale z ní neodtéká. A teď se můžeme spekulovat, jestli to zůstává u té bohaté klientely těch extrémních miliardářů dolarových, kterých tam jako je hodně a určitě se nějaké zlato pořídí. Byť jako koupit si zlato v Číně není tak jednoduché jako v Evropě, prostě je to strategická komodita, ale tyhle ti vlivní určitě jakoby na tu vládu mají páky, aby se k tomu dostali. A určitě selský rozum říká, že ohromná část těch importů zlata do Číny prostě končí u vlády, takže dá se předpokládat, že můžou zadesle bouchnout do stolu a říct, tak fešáci, jdeme vyjednávat, jo, váš dolar jakoby padá, ty vaše dluhopisy trošku jsou už jako prašivý, že jo, a my teda máme momentálně 4x zlata než vy, tak pojďme teda na úrovni toho celosvětového měnového uspořádání říct, jak to teda bude vypadat, ale vy jste nahatej král a lehce jako mrtvej, že? To si dovedu představit, a pak až tady budem cíně levnější, tak by mě to zajímalo. Já si dovedu představit ty Číňany, kteří přijdou, o vy máte problém, my vám pomůžeme, my vás zachráníme. Ta retorika bude úplně jiná, Ondřej nám se tak usmívá a přikivuje. Já si nevím, kolik jeho hodin, už se vám to chvíli, abychom se tady slyšeli společně všichni. Česká republika je malá země, tak já to jenom jako předesílám, abychom se toho nemekli. Kolik zlata má Česká republika? Posledních dvou letech se to začíná lepší. Česká republika měla relativně velké zlaté zásoby před rozpadem federace, ale v počátkem 90. let za cenová minima jsme se toho zbavili skoro všeho. Pak zbylo v centrální bance asi 15 nebo 18 tun.
dodnes razí, že jo, ty pamětní mince přes českou mincovnu, což česká mincovna je soukromý subjekt, který pouze vyhrál vždycky čtyřletý tender na to, že razí mince pro oběživo pro Českou národní banku. Takže až někam k desetitunám to potom ještě klesalo v průběhu těch dalších téměř 30 let, protože razila ty pamětní mince a ty sběratelský s Kajogotem a Pražský mosty a podobně, tak razila z toho národního zlata, protože to nebylo, že by česká mincovna šla a koupila ve Švýcarsku zlato a z toho vyrazila minci, ale ona dostávala zlato z té České národní banky, z kterého razila, takže to se snížilo až k desetitunám. A nový guvernér, ať si o něm myslím cokoliv, tak správně jako zavelel to, že by bylo dobré, aby centrální banka začala nakupovat z těch nadměrných devizových rezerv zlato. Má cíl až 100 tun, že bychom měli mít. A jsme někde přes 30 tun momentálně. Takže teď nakupujeme poměrně významně. Já se přiznám, že to nedokážu vlastně poměrově zhodnotit, jestli to je dobře nebo špatně. Jako je to určitě dobře nemít třeba jenom to euro, kterého máme strašně moc díky těm novým intervencím. Nebo nemít jenom ten dolar, jo, nebo nemít jenom nějaké dluhopisy. Takže nějaká diverzifikace v rámci toho, té rozvahy centrální banky tímhle směrem je správná, ale určitě není správné mít všechno ve zlatě, že jo, to taky. Pak zase se ti už může bránit nějaký domácí kurz měny, kdyby ti nějak fluktuoval, protože prostě by se musel to zlato nejříct peníze do dolaru a pak tím dolarem chránit ten kurz domácí měny. Takže prostě v rámci diverzifikace je to správně, ale z hlediska k velikosti ekonomiky, velikosti devizových zásob, které má Česká republika, mít 10 tun zlata bylo fakt jako málo, opravdu málo. Takže je dobře, že se vracíme na něco rozumného a těch 100 tun mi připadá odpovídající. Děkuji moc. Já bych teď jako v zájmu zachování duševního zdraví a v zájmu zachování přátelské atmosféry tady, protože Petr kritizoval Rusko. Ty máš svůj pohled, prosím, jak by ekonomika měla být opřená o fundament. To jsou věci, se kterými lze široce polemizovat. Tak já si dovolím, než to tady rozpoutáme, říct několik věcí, které jsem si odnesl jako velké poučení ze sobotní konference Sokrato, na které byly Václav Cílek, Dana Drábová a psychoterapeutka Nora Vlášková. Krásně se nám to tam pak jako poskládalo a zapadlo dohromady. Vyšlo z toho několik velmi konkrétních věcí a abych teď jako právě před tou přestávkou zájemno právě zachování duševního zdraví, tak jako poslal do vzduchu, naložte s ním, jak chcete. První věc, velké globální pohyby můžeme sledovat, můžou nás bavit i zajímat, ale tím, že na ně nemáme přímý vliv, nemusíme z nich mít přímou osobní obavu. Jo, jako, že i to všechno, o čem tady mluvíme, je svého druhu zábava. Jo, jako já nerozhodnu o tom, jaká bude výzbroj ani v NATO, ani v Rusku, ani v Číně, ani nikde jinde na světě, tak je zajímavé to sledovat. Ale je dobré nevyvolávat v sobě pocit, že bych s tím měl něco jako dělat. Jo, to jsou jiné věci, na které máme vliv a tam je dobré si po tom svém vlivu šáhnout. Takže toto je jedna věc. Další věc, Nora Vlášková použila skvělý výraz, říkala, jakékoliv informace berte jako chipsy. Já hrozně prýmá si jich pár dát, ale když sníte tři pitlíky, bude vám vždycky blbě. A můžu být celé kvalitnější. Takže pracujeme s tím. Dneska jsme si dali takový jako pěkný setkání, bašníme čipsy. Ale teď přesně. A čeká nás čtvrtej. Tak ať nám není blbě. Jako. A třetí věc, kterou chci poslat, a která tam zaznívala na té konferenci několikrát, a mi přijde důležitá, výborná, chci si pouze dostat pořád. Setkání diskutujících nemusí skončit tím, že odchází v souladu, že mají stejné názory. Je naprosto legitimní se rozejít s rozličnými názory, ale být schopný o ní debatovat. Jo, takže jako třeba se tady rozhodneme všichni, že to myslíme úplně stejně, no. Ale i tak to myslím i vůči jiným. Budeme-li se s někým pak bavit doma a podobně, není nutné je přesvědčit, je to o tom, že je cenné o tom debatovat, je cenné do toho získávat nějaký vhled, protože já teda mám teďka před tou přestávkou v hlavě takový maglajec, že si říkám tak technologicky, ty firmy sice se jmenují americky, patří to Korejcům, data tečou do Číny, tato všechno ovlivňuje, nechce válku, Rusové mají svou důstojnost přes tu válku, teďka náš monetární systém nemůže fungovat, zkrachuje, střílíme se do nohy tím, že si děláme drahé věci, demokracie je vlastně taky hrozně drahá, válka na Ukrajině, ať skončí jakkoliv, bude to blbě, a takhle to na mě jako všecko padá, tak cílem není, že bych si za půl hodinu, co tady byl diskutovat, řekl, jo, takhle.
a odešel bych a měl v tom všem jasno, k tomu nemíříme. A, ale přijde mi strašně hodnotné o tom mluvit, strašně jako potřebné o tom mluvit a svou hlubu si cenu toho, že to dneska vyprodali, že jste prostě přišli všichni, abychom si mohli povídat a taky proto jsme to nedali do velkého sálu, aby jsme se nepozabíjeli. A tak tím končí moje, máš něco, co bys potřeboval teďka dodat, abych ti neskočil do procesu? Jenom podstrhu, tak jako pokud jsme se tady zmínili Číny, Ruska a v zásadě celosvětovým měnovým systémem souvisí nadvláda Ameriky, to, tak to jsou tři jedny z nejvíc polarizujících jako věcí ve společnosti, že někdo nenávidí Ameriku a někdo nenávidí Rusko a někdo nenávidí Čínu a naopak mají zastánce a milovníky všechny ty země, takže bylo by naivní se tady objímat a říkat si, jak si všichni jako máme stejný názor. Na druhou stranu je pravda, že kdyby někomu vadilo, jak tady Bader kritizoval Rusko, tak potom, co ty řekl o Americe, tak říkal, to vlastně není úplně chválila. Tak. Byli kluci šikovní, no tak jako, já bych to také využil, no, kdybych, jako, kdyby se na mým území nebojovalo, měl jsem omezené zdroje komodit, nechal jsem se zaplatit tvrdýma penězma, no, tak bych řekl, fešáci od teďka jsou celosvětový pravidla ve finančním systému moje a vy se podříte, že jo. No. A já osobně, když si mám vybrat, jestli budu žít jako střední vrstva v Číně, v Rusku nebo v americkém světě, tak bych zvolený zůstal tady. To jsou takové nějaké jako kraje, které tam vnímám. Tak na vrhu máme 20 hodin 18 minut, tak si řekne 20-25, že bychom se potkali a pojďme to vydýchat, nějak zpracovat a uděláme ten rizikový pokus, že se pustíme do panelové hlady. To je prosím, Pavel Ryba. To je pro dnešek vše. Jestli jste se zaposlouchali podobně jako tehdy v Zikmundově vile i já, pak máte společně se mnou o čem přemýšlet. Mějte se krásně, za týden ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.